Zeptej se libovolného sportovce, jestli na výživě záleží. A on ti pravděpodobně řekne, že záleží. Zeptej se ho ale, co jedl včera před tréninkem a pravděpodobně ti odpoví, nevím, to, co bylo doma. Tohle není o tom, jestli výživu považuješ za důležitou. To už víš. Je to o tom, proč daleko méně sportovců výživu opravdu řeší. Proč se teda výživa neřeší daleko víc? Není to nevědomost. Je to tím, že výživa je většinou až poslední věc, kterou sportovec začne řešit. Většina sportovců má nějaký tréninkový plán, chodí na fyzio, masáže, ale výživa je prostě oblast výkonu, kterou si sportovec velmi často řeší sám. Pokud teda není součástí nějakého týmu, který hraje nějakou vysokou ligu a mají v týmu nutričního terapeuta, nutričního specialistu. Jelikož ta odpovědnost je čistě na tom sportovci, tak vlastně ta výživa se odsouvá na dobu, až bude čas, tak tu výživu začnu řešit. A kolikrát už tu dobu může být problém v rámci té výživy. Jo, nebo prostě doteďka to nějak funguje, nějak to zvládám, není potřeba to řešit nějak do hloubky. Ale vlastně ta výživa pro toho sportovce není jenom o tom, aby ten sportovec byl zdravý nebo aby měl dostatek energie na ten trénink. Když se podíváš na tuhle grafiku, tak tam vidíš ty všechny oblasti, který ten sportovec tou stravou může podpořit. Ať je to od podpory výkonu, regenerace, imunitního systému, samozřejmě podpory spánku, hydratace. Dále je to velmi důležitá součást v rámci prevence zranění nebo případně v rámci té rekonvalescence během toho zranění ta výživa také hraje velmi důležitou roli. Takže vlastně ta výživa není tak okrajová záležitost toho tréninku, toho sportovního výkonu, jak se vlastně může zdát, protože bez té dostatečné výživy ta výkonnost toho sportovce dříve nebo později bude stagnovat nebo bude pomaličku klesat, což samozřejmě žádný sportovec nechce. Takže určitě je fajn to řešit aspoň nějakým základním stylem, mít o té výživě nějaké povědomí, které vlastně tomu sportovci pomůže udržet tu výkonnost nebo případně v rámci nějaké té dlouhověkosti, té životnosti toho sportovce, aby tu kariéru neukončil třeba předčasně brzo v rámci nějakých těch zranění. Pokud bychom měli začít něčím tak jednoduchým, jako je třeba pitný režim, tak i vlastně dehydratace, která se rovná 2% tělesné hmotnosti sportovce, dokáže negativně ovlivnit tu samotnou výkonnost. A to klidně i o 10% té výkonnosti. To se může zdát na první pohled velmi jako malé číslo, ale vlastně v rámci té výkonnosti to může udělat obrovský rozdíl. Takže například u 80-kilového sportovce to může být nedoplněný necelý litr tekutin, který ztratí pomocí potu a už ta výkonnost může začít dramaticky klesat. Jinými slovy prostě něco tak jednoduchého, jako správně nastavený pitný režim, a to vlastně v dostatečné míře, anebo i v rámci toho, jaký ten nápoj já budu pít během toho tréninku nebo zápasu, dokáže velmi razantně podpořit tu moji výkonnost nebo i následující vlastně regeneraci po tom samotném výkonu. A o sacharidech se ani snad nemusíme bavit. Je to prostě nejdůležitější substrát pro sportovní výkon. V těle jsou uložený ve svalovém glykogenu a vlastně ten glykogen, ta zásoba toho glykogenu mi přímo určuje, jak dlouho dokážu být v té zátěži, ať už co se týká té intenzivní zátěže, nebo i toho vytrvalostního výkonu, takže glykogen další důležitá součást, jo, takže sacharidy. A samozřejmě pokud tělo ten glykogen nemá, to znamená dojdou mu ty vlastní zásoby sacharidů, tak vlastně ten výkon začne klesat, což samozřejmě je taky nežádoucí a i pořád sportovci v dnešní době nepřijímají dostatek sacharidů. A je to velmi častá oblast, která je vlastně limituje v rámci toho sportovního výkonu. Souvisí i vlastně nedostatečný příjem energie u až 45% sportovců přítomnej. Jo. Odborně to je low energy availability, nízká energetická dostupnost a to právě často souvisí s nedostatkem sacharidů.
Sportovci se mají tendence předspávat bílkovinama, protože přece ty bílkoviny jsou pro ten sportovní výkon důležitý, pro tu regeneraci, pro ty svaly, ale vlastně ty sacharidy jsou vlastně velmi často tímhle opomíjený, takže sportovci spíš než na nadbytečný příjem bílkovin by se spíš měli soustředit na dostatečný příjem sacharidů. Takže je to takový paradox, který vlastně v dnešní proteinové době máme, že bílkovin máme většina lidí dostatek, nebo i sportovců má bílkovin většinou dostatek, ale právě má nedostatek sacharidů. A vlastně v rámci toho té dlouhodobě nedostatečné energetické bilance ten sport má samozřejmě měřitelně nižší, horší výkony, ať už co se týče běžeckého výkonu, koncentrace, nějaká výbušnost, horší koordinace, větší jako absence tréninku kvůli nemocem, vyšší pravděpodobnost zranění, horší spánek, spousta dalších jako oblastí, které to může narušit. U žen je to například nějaká dysfunkce menstruačního cyklu a ta pokud se objeví, tak to už je velmi jako zdvižený prst, že hele, tady možná není úplně něco v pořádku. A co všechno to má vlastně společného? Všechno se teda ovlivní, nepotřebujeme jako sportovci úplně překopat to svoje stravování, většinou ty základy nějaké tam jsou a stačí prostě se zaměřit na pár základních oblastí, které většině sportovců pomůžou tu výkonnost nebo regeneraci zlepšit. Ať už je to ten samotný dostatečný energetický příjem, ať už to budou ty bílkoviny, sacharidy, tuky, samozřejmě i vláknina, je taky velmi často nedostatečná, pitný režim a další faktor, který dokáže velmi pomoci, je načasování toho jídla, ať už to je před výkonem, během výkonu a po výkonu. Takže tohle jsou takové základní 3 oblasti, které dokážou tu výkonnost velmi posunout. A vlastně o tomhle bude můj kanál. Cíl bude jednoduchý. Dostat tě z toho, vím, že by se to mělo řešit, do toho vím, že to umím aplikovat ve svém každodenním životě. Takže v dalších videích se podíváme na věci, ať už to je, co jíst před tréninkem, během tréninku, co pít, co si zvolit, jestli stačí minerálky, iontový nápoje, nebo jestli bohatě stačí voda, jak vlastně si ten pitný režim nastavit, jak si nastavit dostatečný energetický příjem, podíváme se na nějaké suplementy, které fungují, které jsou zbytečný, jak třeba pracovat s tím příjmem v rámci té soutěžní sezóny, protože samozřejmě se to liší od té fáze a tohle všechno si tady společně probereme. Takže pokud tě tahle oblast sportovní výživy zajímá, určitě budu rád, když mi dáš odběr, případně když se podíváš i na můj Instagram, protože tam i já tvořím obsah týkající se sportovní výživy. Já ti děkuju, že jsi video dokoukal až sem a uvidíme se teda v dalším videu. Čau.